Ahoj, Mio. Ahoj, Same. Tak dnes mám pro vás další pohádku. Ta pohádka se jmenuje Sněhurka a sedm trpaslíků. Královně se narodila dceruška, bílá jako sníh, s vlasy černými jako eben. Královna jí dala jméno Sněhurka. Ale dlouho se maminka dceruškou netěšila. Co se Sněhurka narodila, královna chřadla, a než se podzim vystřídal s létem, královna zemřela. Za rok minul smutek a král si přivedl novou ženu. Země dostala královnu a Sněhurka macechu. Nová královna byla sice krásná, ale pyšná, marnivá a zlá. I v kouzlech se vyznala. Myslela si, že nikdo není krásnější než ona. Každý den se zhlížela v zázračném zrcadle a ptala se. Pověz mi, kdo je v naší zemi nejkrásnější mezi všemi? Zrcadlo odpovídalo. Královno, vy jste v naší zemi nejkrásnější mezi všemi. A byla to pravda. Zrcadlo nelhalo. Královna se pyšně usmívala. Zatím Sněhurka rostla a rostla a každý rok jí přidával na kráse. V sedmi letech byla tak hezká, že široko daleko nebylo hezčí. Když vyšla na procházku do zahrady, ptáci se rozespívali, motýli se kolem ní slétali, jako by byla květinou, ba zdálo se, že i slunce se rozářilo a hřálo víc než jindy. Jednoho dne se královna zase vyptávala zrcadla. Pověz mi, kdo je v naší zemi nejkrásnější mezi všemi? Zrcadlo neodpovídalo. Co to? Polekala se královna a zeptala se znovu. Teprve teď zrcadlo odpovědělo. I když jste krásná nad divy, Sněhurka je hezčí než vy. Královnu píchlo závistí u srdce a slzy zlostí studené jako led se jí rozkutálely po tváři. Začala Sněhurku nenávidět. A ve dne v noci vymýšlela, jak by se Sněhurky zbavila. Počkala, až král odjede, dala zavolat královského myslivce a rozkázala mu. Jdi, myslivče, se Sněhurkou do lesa a tam, kde je les nejlubší, ať se rozloučí se životem. Abych viděla, že si vykonala můj rozkaz, přines mi její srdce. Myslivec poslechl, odvedl Sněhurku do lesa a šli tam, kde les byl nejhlubší. Sněhurka byla ale tak hezká a milá, že jí starý myslivec nedokázal ublížit. Běž, řekl jí, utíkej a nevracej se domů. Královna chtěla, abych ti vzal život. Jestli se vrátíš, ztratíme život oba. Sněhurka se s pláčem rozběhla do lesních houštin a les se za ní zavřel. Myslivec zastřelil srnku a vrátil se s jejím srdcem ke královně na zámek. Les byl hluboký a Sněhurka v něm bloudila. Když ve větvích zašelestil pták nebo když v ostružinách zadupal králík, dala se ze strachu do běhu a utíkala přes trní a kamení hlouběji a hlouběji do lesa.
Zvířátka si Sněhurku zvědavě prohlížela a žádné jí nic zlého neudělalo. Vlci se odplížili a medvědi se posadili a rozpačitě si lízali tlapy. Sněhurka bloudila a blížila se noc. Kde pak asi dnes v noci budu spát? Vzdychla si Sněhurka a smutně vzpomínala na svou postýlku. V tom před sebou uviděla chaloupku. Vyrostla před ní jako hříbek z bechu. Tady si odpočinu. Zaradovala se Sněhurka a zaťukala na dveře. V chaloupce se nikdo neozýval. Pootevřela pomaličku dveře a nahlédla dovnitř. Všechno tu bylo hezké, čisté a maličké. Uprostřed stál malý, bíle prostřený stůl se sedmi malými talířky, u každého talířku ležela lžička, nožík a vidlička a sedm maličkých pohárků s vínem, jako by čekalo, až se z nich někdo napije. Sněhurka dostala ještě větší hlad a žízeň, když talířky a pohárky uviděla. Půjdu dovnitř, řekla si, poprosím o trochu jídla a pití. Ale v chaloupce nikdo nebyl. Sněhurka si dodala odvahy. Šla ke stolu a ujedla z každého talířku trochu zeleniny i chleba a z každého pohárku upila kapku vína. Nechtěla jednomu sníst všechno. Při stěně stálo vedle sebe sedm postýlek. Sněhurce se klížily oči. Položila se do první postýlky, aby si trochu odpočinula. Ale postýlka jí byla malá. Vyzkoušela druhou, třetí, čtvrtou a teprve v sedmé se jí pěkně leželo a hned v ní usnula. Venku už byla úplná tma, když to v kapradí zašumělo. A z dáli se ozval zpěv. Chaloupce se vracelo sedm trpaslíků. Celý den pracovali v horách ve Stříbrném dole a teď se těšili, jak si pochutnají na večeři. Chaloupce rozsvítili sedm lampiček, popřáli si dobrý večer a posadili se ke stolu. A jak se posadili, poznali, že v chaloupce někdo byl. První trpaslík řekl. Kdo seděl na mé židličce? Druhý. Kdo jedl z mého talířku? Třetí. Kdo jedl můj chlebíček. Čtvrtý. Kdo si vzal z mé zeleninky. Pátý. Kdo si vypůjčil mou vidličku. Šestý. Kdo krájil mým nožíkem. Sedmý. Kdo se napil z mého pohárku. Potom se první trpaslík ohledl a uviděl na své postýlce důlek a zeptal se, kdo ležel v mé postýlce? Ostatní trpaslíci se seběhli a volali. V mé postýlce také někdo ležel a v mé taky. Sedmý trpaslík uviděl Sněhurku. Ležela v jeho postýlce a spala. Přivolal trpaslíky, seběhli se k Sněhurce a posvítili si na ní lampičkami. Božínku, božínku, povídali. To je hezké děvčátko. Ale hned si dávali prst na ústa, aby byli sticha a děvčátko neprobudili. Nechali Sněhurku spát v postýlce a sedmý trpaslík
spal hodinu u každého kamaráda. Než všechny vystřídal, začalo svítat. Sněhurka se probudila a jak uviděla 7 trpaslíků, lekla se. Trpaslíci se na ní mile usmívali a ptali se: jak se jmenuješ? Sněhurka. A jak ses dostala do naší chaloupky? Sněhurka jim vyprávěla o zlé maceše, která ji chtěla připravit o život. Povídala jim, jak bloudila lesem, dokud nenašla její chaloupku. Jestli se chceš o nás starat, vařit, stlát a šít, můžeš u nás zůstat. Zůstanu, řekla Sněhurka, a jak ráda. A zůstala u nich. Uklízela chaloupku a o všechno se starala. Ráno odcházeli trpaslíci do hor za prací a večer se vraceli a Sněhurka jim vždycky uvařila dobrou večeři. Jinak byla Sněhurka celý den sama doma. Trpaslíci se o ní báli a varovali ji. Dej si pozor na svou macechu, brzy se doví, že jsi u nás. Nikoho raději do chaloupky nepouštěj. Královna si myslela, že je zase první a nejkrásnější v celém království. Podívala se do zrcadla a řekla: pověz mi, kdo je v naší zemi nejkrásnější mezi všemi? A zrcadlo odpovědělo: i když jste krásná nad divy, tisíckrát hezčí než liby, hezčí než kvítek na louce, je Sněhurka v lesní chaloupce. Jak to královna uslyšela, roztřásla se zlostí a závistí. Čarovala a čarovala, až vyčarovala jedovaté jablko. Jablko bylo hezky červené. Kdo je uviděl, dostal na ně chuť. Ale kdo by z jablka jen kousíček snědl, umřel by. Královna se přestrojila za babičku, do košíčku narovnala jablka a jedovaté jablko položila na vrch. S košíčkem se vydala k 7 trpaslíkům. Jablíčka, krásná jablíčka, sladká jablíčka na prodej, volala před chaloupkou. Sněhurka vyhledla z okna a řekla: děkuji, babičko, nekoupím a nikoho do chaloupky nepustím. Trpaslíci mi to zakázali. To nevadí, řekla bába. Protože jsi taková hezká panenka, jedno červenoučké jablíčko ti daruju. Ne, ne, řekla Sněhurka, nesmím si je vzít. Bojíš se, že je otrávené? Podívej se, jedno s ním já a jedno ty. Kousla do nejedovatého jablka z košíku a druhé jedovaté podala Sněhurce. Sněhurka se do jablíčka zakousla a padla k zemi. Zlá královna s hlasitým smíchem pospíchala do zámku a ptala se zrcadla. Pověz mi, kdo je v naší zemi nejkrásnější mezi všemi? Zrcadlo odpovědělo: královno, vy jste v naší zemi nejkrásnější mezi všemi. Tím se královna utěšila a mohla klidně spát. Trpaslíci přišli večer domů a vidí, Sněhurka leží na zemi a nedýchá. Dali se do pláče a plakali celé 3 dny.
Po třech dnech chtěli Sněhurce vystrojit pohřeb. Ale Sněhurka vypadala svěže, jako když dřímá, a červené tváře jí nebledly. Trpaslíci si řekli, takovou hezkou Sněhurku přece nemůžeme pohřbít. Udělali rakev ze skla a vynesli ji na vysoký kopec a střídali se u Sněhurky na stráži. Brzy se po lese rozkřiklo, že Sněhurka leží na kopci ve skleněné rakvi. Přicházela zvířátka a přilétali ptáci podívat se na Sněhurku a všichni ji oplakávali. Kdo přišel, každý něco přinesl. Holubička kytičku, veverka oříšek a slavík písničku. Sněhurka by měla radost, ale teď nic neslyšela, nic neviděla. Ležela ve skleněné rakvi, bílá jako sníh, s vlasy černými jako eben a nevěděla o světě. Jednou zabloudil v lese královský syn a dostal se k chaloupce sedmi trpaslíků. Blížila se noc, poprosil trpaslíky o nocleh a přespal u nich. Druhého dne se šel podívat na Sněhurku ve skleněné rakvi. Sněhurka byla tak krásná, že princ trpaslíky prosil, trpaslíčkové, prosím vás, dovolte mi odnést rakev se Sněhurkou. Dám vám za nic, co budete chtít. Neprodáme ji za nic na světě, řekli trpaslíci. A princ prosil znovu, tak mi, trpaslíčkové, darujte. Sotva jsem Sněhurku uviděl, nemohu bez ní žít. Vezmu si ji sebou na zámek a budu se na ní dívat. Dobří trpaslíci princi rakev darovali. Princ poslal prosluhy, sluhové rakev zvedli a vydali se na cestu. Jak šli? Zakopl jeden z nich o kořen. Rakev mu vyklouzla z ruky, narazila na zem a Sněhurce vyskočil otrávený kousíček jablka z hrdla. Otevřela oči, posadila se a rozhlédla. Kde to jsem? Ptala se. Princ, celý překvapený, řekl, no, přece u mě. Vyprávěl Sněhurce, co se přihodilo. Mám tě moc rád, povídá. Pojď se mnou na zámek a staň se mou ženou. Sněhurka s ním šla ráda a uchystali slavnou a veselou svatbu. Všechny na ní pozvali, šlechtice i pocestné, a nezapomněli ani na trpaslíky. I Sněhurčinu macechu pozvali. Zlá královna se oblékla do krásných šatů, podívala se do zrcadla a řekla. Pověz mi, kdo je v naší zemi nejkrásnější mezi všemi? Zrcadlo odpovědělo. I když jste krásná nad divy, Sněhurka je hezčí než liby. Jak to královna uslyšela, mrštila zrcadlem o zem, až se rozletělo na tisíc střepů. Rozlobila se tak, že jí pyšné srdce puklo zlostí. Kde kdo si oddechl a nikdo pro ní nezaplakal.